Vítám vás u dalšího videa. Tentokrát se jedná o takovou informačku. No, nejedná se o informačku, jedná se o informačko představení. No. Tady, jak vidíte, máme náš svět Let's Play 2. A já jsem v něm hrál trošku mimo záznam, no, trošku hodně. Tady to vypadá úplně stejně, tady se mi peče sklo. A to z jednoho dost dobrýho důvodu. Tamhle jsem si udělal z kamene takovej střešní dům, do kterého se budu stěhovat. Tamhle po mně jde creeper a nemám u sebe ten pitomej meč a ten creeper mi vleze do baráku. Takže mě zabije. A já mu zdrhnu. Pojď, creeper, pojď. Nebouchy u mýho baráku. Já teďka natáčím, ty idiote. To bylo fous. No dobrý. Takže nějak tam překličkujeme dovnitř, tam je na nás číha zombík a tamhle je muchomurka, která mi teďka právě schází, takže pokácíme muchomurku přes sklo. Tam jde další creeper. A já vám chci vám ukázat můj XP farm. Už jsem ji dokončil, sice mimo záznam, ale to se počítá. A chci vám ukázat, v čem je originální. Procházel jsem YouTubeko a zatím jsem nezaznamenal, že by nějaký let's player udělal podobnou XP farmu. Takže jsem si řekl, jo, v pohodě, tohle bude originál. Pak mě překvapilo ovšem to, že kamarád Ondra mi řekl, že taková XP farma je strašně pomalá. On sice tu XP farmu nevymyslel, ale tipnul si. Tady máme lávu, tak ji zase sebereme zpátky. Jak vidíte, pokročili jsme, ale jinak je tady, jak jsem nic netěžil tam dole v tom dole, ale mám tady 30 železa, 4 tyhle ty blbosti, potom tady tohle. A chci se nastěhovat právě do toho stromečku na domě, teda domečku na stromě. Jsem dneska nějaký negramotný. Uděláme si kovový meč, to mi připomněl ten creeper, co tam na mě čumí vzadu. Takže uděláme si kovový meč. Nebo diamantový, ne, kovový. A budu natáčet let's play z tohohle světa. Ale ono se na mě nějak vystralo YouTubeko. Takže omlouvám se za sprosté slovo. Takže ježiš, ten creeper, damn it. Ty vole. Od kdy se creepři dávají železným mečem na 4 rány? Tady ta obrovská vysoká šukarna nám ukazuje, že tady máme někde, omlouvám se, to na chvíli stopnu a vrátím se zpět, vlastně nestopnu. A pak zavolám, kamarád mi zavěsil Skype, takže chci vám to ukázat. Tady je zazděnej ten spawner. Tady máme, funguje to na principu pádu a dorážení, takže třeba i dřevěným mečem. A tady je voda, tak uděláme to jednoduše. Takhle. Ale ne, já tam měl chycený zombíky. Tak nejdřív jsem měl asi pozabíjet ty zombíky. Funguje to na principu, že se spawne zombík a spadne tam dolů. A mám to vypočítaný tak, že 23 kostiček mu nechá jakoby jeden život. Z toho rukou mu uberou půl, ale jakoukoliv jinou věcí, jako je třeba dřevěný meč nebo krumpář, nebo mu uberou rovnou celý život. Takže oni se tam naspawnují ty zombíci. Asi hard, aby se tam naspawnovali hodně. A Funguj. Počkat. Asi normál. A vlastně funguje to na tom principu, že sejdeme sejdeme dolů a sem vlastně spadne ten zombík a vy ho tady dorazíte. Třeba kamenný meč, no. A teďka půjdeme nahoru. Jak vidíte, už se tam spawnujou, já vám ukážu potom ještě tamto. A budeme pryč.
A ještě jednu maličkost bych vám chtěl ukázat. Vlastně ta XP farma je úplně origoš. Zatím jsem ji neviděl, jak jsem už říkal. A ještě jednu maličkost. A tady už přichází biom, takže si uděláme tunel k vodě a uděláme si pod vodou house, baráček, a do něj povede třeba tunel. Ten house můžeme udělat třeba tamhle, jak to vidíme. Tam uděláme ten house. A teď se mi mělo dopít to sklo. A ještě v Minecraftu hraju 1.2.4. A nějaký ten rozvrh těch let's play bude, že já se nechci opečit po Minecraftu, ale mě to vnuklo ten nápad. Nový díly budou většinou přibývat pátek nebo v sobotu a potom podle toho, jak mi to bude vycházet. Buď v pondělí, v úterý, anebo ve středu, ve čtvrtek. Takže se to bude střídat po týdnech. A si to budete asi muset nějak odvodit. A já se právě chci vrhnout na to sklo. Samozřejmě. Tak, jdeme. Jak vidíte, je to jenom taková menší kamenná stavbička na stromě, která stojí úplně za nic. Jo, takže... A potřebuju nejméně 10 odběratelů, abych mohl nahrávat další videa, takže prosím, odbírejte víc. Já bych nahrával další videa, bylo by to zábavnější, věřte. Takže mám piston, nevím proč mám piston, ale ten piston můžu využít, takže ho nemůžu nějak využít. No, každopádně tímto se s vámi učím, že to je taková informačka. Jak vidíte, používám skin, ale brzo slibuju, že budu mít koupený Minecraft. Ale opravdu slibuju, budu mít koupený Minecraft a už budu mít svůj vlastní skin. A nebo taky ne. Já moc skiny nemám rád, ale jsou dobrý, takže je mám rád. A tímto se s vámi loučím a servadiňana. Prostě servadiňana.